jsou zase ty evropský síly, které mají svému toho. Pokud si vy, co máte nějakou chatu, chaloupku, myslíte, že nahřívám obyčejnou roudu z kamen, tak si to klidně myšlete. Já vás za chvilku přesvědčím o tom, že ta rouda není zase až tak úplně obyčejná. Já to poznám, že to je nahřátý správně, až mi to začne pálit, že už to nebudu moc udržet. Jsou jelení.